Pojď, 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 p
Bez faulu! Hoďoven! Dobře, dobře. Jdeme tam, jdeme tam! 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 Hoďufo! Pojď tam! Podražka! Dobře, jde jednou! Pojďte jednou! Nebo stávajte tam výset! Už! Pojď sebo, sebo, sebo! Tak, dobrý, dobrý! Pojď ven! Pojď ven! Tady máš volno. Rostálem. Nebolo sebo, dobře. Koupíte ty? A sebo, trojku do štu. Jste daleko mezi rolou. Sorry? Pojďte, když už vám! Pojďte! Tatára chce. Pojď to, pojď to. Pojď to, pojď to. Pojď to, pojď to. Pojď to, stačí. Tak, mezi. Nechce moc tak to je Arvou stejně. Pojď to. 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 Ne, ono, pojď! Nebáš, běž! Pojď do mě! Sámi! No pojď na ruce no, vyrazit! Super! Gregy! Hraj to jednou se! Jak se to měl hrát, ty vole? Potem! Vojno, musíš to hrát, ty! Čekáš, nečekaj na ty malory! A musíš být aktivní, proti! Po mně, Vojta! Hezky. Hejte se uvej, souvej se! Beky, Beky, víc pracovat před nima, jo? Pomož jim tam! Tak, tak, tak!
Dobře, už jdi, vepředu, dobře, znova! Koufej, znova! Víčo, zkusíme, jo? Prohraj! Pojď tam! Věře si ho! Alexi! Pomalu, pomalu! Tu dvojku nejde! Nabídka, Nikolasi! Pojď! Teď to posuň! Pojď! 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 Pracuj! Už dlouhej! Pojď dlouhej! Jo, prás! Kdo má dvojku? Dvojku! Hej! Hej! Jdeš v místě, pojď se mnou! Nahoru, nahoru! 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 Tak pojď! Pojď, pojď, pojď! Může, může! Pojď, pojď, znova! Dobře, dobře, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Tak pojď tam! Pojď, pojď! A musíš jít, ale! Pojď! Oj, tak to nejde, prostě! Pokračuj, pokračuj! No, dobře, dobře, fotbalo! Je, kluci, hrajte! Pojď! Pojď sám, myslím, aby jsem otočil. Pojď, ale! Timu, když se vám vrátí! Tak, nastačí, nastačí! Je, první jsou, myslím. Kde se bol? Jo. Třetí, ale mají zápasný. Jo. Do rávej! Něco mají, Maček jsou dva. A první balón! Budeš! Pojď, pojď! Zada, zada! Pojď! Budeš jít! Budeš, sebo! Sebo! Mluvíme! Vítám! Vyjdu, Niko, asi! Ne, dobro, nic se vám děje! Pojď, pojď, pojď! Proti! Lažo! Lažo ven! Nemusíme smrtnit, Alexi, nemusíme to! Jděte tam! Teď se souvnej, souvnej, pojď dopředu, dopředu! Nebej se tam! Pojď tam! Pojď, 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 to nemůžeš jenom propusávat! Ne, dobře! Hraj, hraj, posouvej! Pojď, super, super, dobře. Pojď to! Nemůžeme jít tam! Hraj, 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 hraj! Hraj, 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 hraj!
Doufy, pomůž tomu! Toč! Ničo, zničo, srazit to! Kamaráde, ty nedoprodejny. To by na tom by neměl jít Kalner, jo. Pojď po trém! Já, ne, jo. Pan Vojdo! Tady palo, ale ne hráče, ty blkou kopi, jo. Come on! Vojdo! Ty vole, to je... To je asi... Aj! Kde byla? Pomenej, jseš připravený! Pokračuj furt!
Výborný balón. Do skluzu. Sebo musíš ty! Ten už to tam! Výborný čabastička. Pojď, nová dvojku! Hej, dvojku! Pojď, pojďte ven! Tam bláž. Pičus, pojď! Tam, teď bych vlážil, teď. Moc! Moc! Sebo, níž! Výborně, Alexi. Tak pojď se mi! Pojď se mi! Pojdeš s tvojí vyraze! Nebo to čísa je! Vrátí věž! Pojď to! Pojď, pojď ještě! Vrání mu tak! Hitku, hej to obtěru! Pohlídej to! Dobře, dobře! Hebej! Nahoru! Znova! Neuj! Poleste ven! Poleste ven! Poleste ven! Ne, do prostoru! Půjdeš! Pojď, Šofi! Jsi za slovůj! Podívej! Oj, bo to dáš. Jo, drží. Tak pojďte ven! Pojď! Hombejs, já ti pak něco řeknu. Blbě, pojď to. Vypněli tě ještě víc sem, aby to šlo do lény. Ne tam. Za něj! Začí! Pojďte ho tam! Alex! Hej! On musí ale od ty nohy odlítnout! Zemo, kurní! Nahoru hraj. No. Sám blážu, sám. Sám blážu, teď, teď běž. No pojď, tak hoří za něj. Pojď sám, zapojď tam o to. Kde se mu? Zada. Sám, sám. Paulen! Pojď, Sebo, pojď trošku dolů, ale. Až do kruhu! Tak, a teď tohleto! A je ono, podívej! Chupo! Očuchu, dívej, já jsem rovno. Tak jde na to, pojď! To by mohlo jít. Ok, gol. Čabas! Nebo! Výborně.
Nebo hraj! Běž, běž, běž! Výborně. Předně, předně, ale předně, Tažo! Neotočí se! To by je fabrikem, ale tam nevyjede z toho! Jste podržte! Jan Cibo, jeden na druhé. Komu dělej, stroj se potom. Tady se strojí. Alex už má být za něm, tyhle, Alex. Hej! Závoj to sám! Jdu, rozejářka, pojď na výtka! Pojď se mi! Pojď se mi! Jenom to udrž! Zová, nebo! Pomalu, odsouvej si to! Sajt. Osaj! Osaj! Jsem vracel osaj, je to více výhodný. Nebo! Tam! Zada, zada! Furt, furt, to ne, ať se nám to otočí! Pomoh, výraz! Sám si nahoru! Ještě! Kaď běž. Pojďme to tam! Pojď, pojď! Zkus! Pojď, pojď tam, Mičo! Mičo! Pomalu. Tam! Break, pojď! Hej to ven! Hej to ven! Hej, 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 Čili jsi Blážo, když to bude hodně tam. Vyrovnej Blážo, vyrovnej! To dáváš nahoru! Posun! Posun, pohoď! Pojď ven! Ven! Pojď, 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 najít ho rovnou! Pojď! Pojď! A odevečka, Bláže, odevečka, ano! Prosadé! Ty jsi! Ne? A pak? Ne! Neslyšel pak, jeba, nebo to škěle! Ne! Tady, vole. Tady, táhni to teda! Nevětám, vnitám, Lubino! Vystřel, kurva.
První balón! Dávaj to! Pojď k sobě! Cukni k sobě! Zbíháme! Hey! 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 Hey!
Dobře, Jardy. Dobře, Míču se. Hodí balón, pojď. Dobře, Tomáši. Dobře, dobře. Proti! Proti! Vole, takový vole. Prodluž to tam. Doufá do mě, v čově, ničos. Dělej tu nebo v sobě. Proti. Dobře, dobře. Alex, nahoru. Dobře, Alex. Poslouch! Proč? Tomáši, jsi sám! Dobře! Pojď do zára! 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 Dobrý, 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 Čaba! Udrž, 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 dobře, dobře, Seba! Dobře! Vytáč, vytáč! Nahoru! Rekto, ještě, ještě, daj, daj, daj! Sebo, jdi se o to! Dobrý, Timo, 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 Jo!
Matěj! Pane, jak to vypadá? Rodí, zabíjej! Ale co to číslo? Tak seděl jsem to, Počkej, please. Já to nezvládnu bez toho, co jsem tady.
Pojď, Fibon!
Pojď ven! Ale ty jsi tam zatím do počtu, ale máš jít. Pojď ven! Pojď to! Tak věděli jsme, že nás bude čekat velice kvalitní soupeř, což taky na hřišti on dokázal po celou dobu, po celých 90 minut si myslím, že byl lepší. My v současném tak nějak rozpoložení mužstva jsme na ně, prostě v současné době na ně nemáme. Jo. Vyhráli v celku zaslouženě. Klukům nemám co vytknout, bylo to odmakaný od první do poslední minuty. Ale bojovnosti se utkání nechá vyhrát, ale nestačí. Tak určitě dnešní zápas s prvním mančaftem v tabulce jsme čekali, že bude maximálně těžký. A od první minuty se to ukazovalo, samozřejmě hosté byli aktivnější na balonu, měli převahu. My jsme možná řeknu méně fotbalovosti nahrazovali maximální bojovností, která se nám víceméně celý první poločas vyplácela, ale nemůžu si odpustit i přes respekt výkonu soupeře, že jsme jim první dva góly vyloženě darovali vlastní hloupostí, gól vlastně v podstatě první gól do šatny, kdy neuhrajeme balon malým vápně, necháme tam soupeře vlastně bezprizorně si udělat, co chce. Gól na 2-0 z kategorie, řeknu, přípravkových dětí, protože neschopnost na 4-5 pokusů vykopnout balón z vápna, když jsme na něm a přihrajeme to v podstatě soupeři. To jsou takové věci, kterých jsme se dneska chtěli vyvarovat. Samozřejmě těch šancí nebo příležitostí jsme měli strašně málo a my se na to nadřem, nedokážeme to zakončit, nedokážeme se v tomto směru prosadit malou aktivitou v soubojích. Prohráváme, jsme na balonu, jsme v souboji o balon, jsme měkký proti soupeři, který nám hraje víc do těla. Jsme pomalejší v těch reakcích. Třetí gól. Připadalo mě to, že nesmyslná hra na nějaký offside systém, kdy tam útočníka necháme v prostředku hřiště si vlastně udělat, co chceme, a čtvrtý gól to už pak vyplývá, ale rozhodující to bylo do stavu do gólu na 2-0, kdy jsme furt viseli za drápek. Nutili jsme soupeře prostě si neodpočinout, bojovali jsme, no a pak už to bylo prostě jenom o vůli. Musím hostům pogratulovat, protože nezaslouženě jsou první v tabulce, určitě mají velkou kvalitu v porovnání třeba s náma, ale musím našim klukům poděkovat, že to do poslední minuty nezabalili a uhráli to důstojně. Musíme se mnohem poučit a možná, že to některým ukáže i to, že ten fotbal je trošku o něčem jiným, než co jsme my ochotní tomu dát a co jsme ochotní na tom hřišti podstoupit, kdyby to chtělo možná maličko víc přidat. A není to o fotbalovém talentu, ale o přístupu k tomu sportu i k tréninkovým procesu, protože některý prostě to mají víceméně tak nějak jakoby vedlejšák a na tom hřišti se to velice lehce pozná, kdo se tomu věnuje, kdo chodí pravidelně trénovat, anebo
ten, kdo přijde jednou za týden a myslím si, že tam spasí svět. Vlastně to je obrovský rozdíl v tom, co nám chybí k více bodům a k vyrovnanějším zápasům s takhle kvalitníma soupeřema. Tak, dnešní zápas se výsledkově moc nevydařil, ale musím poděkovat Kůmu, že dneska aspoň byla trošku vidět bojovnost na rozdíl od Viktorky. Byly tam zase nějaký ty osobní chyby, no, společně se mnou, jako vždycky. A na to už si manča zvyká a myslím si, že do budoucích zápasů máme docela lepší výhled než teď. Děkuju.